Zdravím vás lidi. Dneska si zahrajeme... Co si lidi zahrajeme dneska? Asi Superma. Ale chce se dneska měli lidi. Jo, mega dobře. Budu prodávat, tady si dám slaninu. No, a jdem hrát. A jdeme, to je můj obchod. Kde nic není. Takže jdeme něco nakoupit. Jednu krabici tady toho, jednu tady toho, oleje, toustáka, vody koupíme, no, mám reklamu. Taky nesnáší ty reklamy u her. To je mega hnus. Jdem to objednat. To chtěl ještě koupit. Jdem to asi objednat. Jak to lidi nejde objednávat? Tak asi nebudem koukat. Jdeme na YouTube, koukneme se na YouTube. Na nějaký shorty. Dneska pozdravím i já, streamery, a jedná se o Hajseta, MG Fitmana. Zdravíme tě, to je W moment, mám extrémní radost. Já zdravím MC. Dobře. Fitmeta. MG Fitmana. Ty vole! Dneska pozdravím i já, streamery, a jedná se o Hajseta, MG Fitmana. Zdravíme tě, to je W moment, mám extrémní radost. Já zdravím MC. Dobře. Fitmeta. MG Fitmana. Moje mamka mi dala challenge, že za každý like na tomhle videjku dostanu 1 korunu od ní, takže dej like a nezapomeň dát odběr. Moje mamka mi dala challenge, že za každý like na tomhle videjku dostanu 1 korunu od ní, takže dej like. Takže je 1 koruna. 5,5. Má 5000 lajků. To je 5000. To jsem genius. Moje mamka mi dala challenge. Pro ty, co nevíte, tak máme ještě jednoho kocoura, Mourka. A náš malej satan se rozhodl, že jeho miska s vodou mu nestačí a tak mu trošku znepříjemní den. Tady tahle Mourková reakce hovoří asi tak za všechno. Ten už ten chudák prožil taky hodně. Takže zatím ještě nejsou kámoši a myslím si, že už ani nikdy nebudou. Jelikož Mourek už je takovej starý pardál. Pro ty, co nevíte, tak... Tenhle pes umí na skateu líp, jak většina lidí. Čučte, jak úplně na klídeček sjede tyhle schody.
Dokázali byste taky se takhle na pána? Tenhle pes. Nevím. Není to náhodou práce? A co jiného by to bylo? Tak to já bohužel nesmím. Jaký je největší savec na světě? Diego. Největší? Žirafa, ne? Žirafa. Ty nemyslí nejvyšší, ale největší hmotnostně slon. Jaký je největší savec na světě? Diego. Největší? Žirafa, ne? Žirafa. Ty nemyslí... Jaký je největší savec na světě? Diego. Největší? Žirafa, ne? Žirafa. Ty nemyslí největší. Sleduj, co jsem se naučil za tane. Tak dávám. Ty jsi hrozný trenér. Ten trenér není zlej, jenom ty se neumíš chovat. Hele, nedělej rozumradu, přidej se k němu a makej, dělej. Dělej. Nechtěl bys, no tak dělej, přidej se. Já vy se stějete, tak se přidejte. Já se směju, tak já se přidám taky. Tohle jsou hodiny a tahle část, to je 5 minut, kamaráde. Ne půl hodiny, 5 minut. Jak vždycky svýmu nejlepšímu kamarádovi napíšeš, za 5 minut jsem dole a seš tam za půl hodiny. Tohle je 5 minut, tohle je půl hodiny. Velký rozdíl. Tohle video pošli svýmu nejlepšímu kamarádovi, ať se konečně ve svém věku naučí hodiny. Tohle jsou hodiny. A to daruju pro mýho mladšího bráchu. Ne půl. Nechtěl bych s tím nic říct, ale jako podíval by se na moje video. No man, i třeba dělá můj brácha salto dozadu, dvě. Jako hopa. Teď umí salto normálně na zemi bez trampolíny. Když to hodil tady, tak to hodí na zemi. Takže asi tak, no. Umřou mu Jerry Craig. Tohle jsou hodiny. Se tady podíváme na Matěje, Messi, počkej, on teď nemá Matěj Messi, jestli. On má teď něco jiného, ne? On má... Počkej, on má... Ne, to jsem napsal špatně. Nebo jak, ty vole, já teď si nemůžu vzpomenout. A on má... Až to podíváme, no. Ty, mám ho. Před 2 dněma, prej, jo? Jo, přijdete. Tady máme obývá, kde jsme No, hovníval, prej. Oni vám přinesli. Dejte jeden Jerry vlogge. Dejte jeden Jerry vlogge. A 2, prosím. Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrastrar. Deja de llevar a ver. 1, 2, 3, výrka full jdem za město. Jeden z víc, ale vejdem sem. Na stolnici nechám vzorky,
A i když můj brácha flexí se stojkou. Teď bude flexit i se saltem dozadu. S backflipem. Tady umí nejdýl. Za chvilku čekejte. Teď. Má se bochl do kotníku. To je jedno. Takže lidi, já se budu s váma končit. Já budu končit. Dávajte lajky, odběry, sdílejte. A nashledanou.